Vítám vás u videonávodu na pčání. Dnes si spolu vyrobíme takový pohár pro vítěze. Ve videu uvidíte dvoubarevný. Budete na něj potřebovat černé gumičky, žluté nebo zlaté, červené nebo modré, to už záleží na vás. Pomocné háčky jako vždy. Nůžky. Stav bude ze začátku tady v této pozici, potom si budeme vytahovat tady tu prostřední část a ještě potřebujete dva pevnější háčky. Začneme výrobou tady toho podstavce. Budeme nasazovat černé gumičky. Nasazovat je budeme po dvou. A začneme tady ze předu. Dál budeme nasazovat celkem 9x dvě gumičky. Dvě gumičky, stále nasazuji po dvou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a po deváté. A stejně si nasadíte i uprostřed a na druhé straně. Dvě gumičky a ještě tady dvě gumičky. Spojíme nasazením opět po dvou gumičkách. Na prostřední, poslední oko s gumičkami si nasadíte jednu, kterou budete mít třikrát otočenou. A ještě spojovací gumičky. Nasazujeme vždy jednu a přes všechny tři řady. Tímto máme připravené.
a budeme přetahovat všechny spodní gumičky. Začínáme tady od těch dvou posledních. Odtáhneme vrchní třikrát otočenou, nabereme dvě gumičky pod ní a přetáhneme na jednu stranu. A další dvě gumičky nasadíme zase naproti, prostřední dvě. Odtahujeme spojovací, nabíráme jen spodní dvě gumičky. Přetáhneme si tyto dvě spodní gumičky, odtahujeme vrchní, nabíráme jen spodní, odtahujeme spojovací gumičky, nabíráme jen spodní dvě. Poslední, odtahujeme vrchní gumičky, nabíráme spodní dvě, odtahujeme spojovací gumičku, tady si budeme přetahovat od středu, tady tyto dvě gumičky. A to samé naproti. Povolím. Budete mít takto ukončené. Gumičky si můžete povolit. A tady ty všechny, které máte na těch bočních ocích, si protáhnete dalšími dvěmi gumičkami. Konce těchto gumiček si zatáhnu do sebe, mírně zatáhnu, stejně si končím i tady ty další gumičky.
Zkontrolujte, jestli máte nabrané všechny gumičky. A konce zatáhneme do sebe a mírně utáhneme. Teď si můžeme sundat ze stavu. Povytáhneme, srovnáme gumičky. Vytahuji jen tady ty boční, aby se mi trochu vytvaroval podstavec. Teď si dáte přesně na polovinu a tady tyto ukončovací gumičky si zatáhnete dovnitř. Aby tyto gumičky dobře držely, oběma si ještě protáhnu po jedné gumičce. Konce zatáhnu do sebe. Stejně tak i vedle. Prostřední části protáhnu háček a tady tu jednu gumičku si protáhnu, tak aby se mi schoval uzel. A ještě jednou vtáhnu gumičku dovnitř. Tak, aby nebylo vidět. Stejně tak i tady tuto. V polovině protáhnu háček. A vtáhnu tady tu jednu gumičku. Tak, aby se mi schoval uzel. A ještě jednou. Vytvarujeme podstavec. Tímto jsme si ho připravili. A necháme si zatím stranou. Vytáhneme si tady tu prostřední část na stavu. Budeme nasazovat po jedné gumičce dvojité a tuto první gumičku si nasadíte ještě překříženě. Z bočních stran bude celkem pětkrát nasazená dvojitá gumička překříženě.
1, 2, 3, 4, 5. To samé uděláte naproti. Na tento základ si nasadíte po jedné gumičce kolem. A přetáhneme všechny dvojité spodní gumičky. Na stavu vám zůstávají jen ty dvě. Posuneme do spodu. Další vrstva bude stejná, jedna gumička kolem. A přetáhneme spodní gumičky. Posuneme do spodu. Ještě jedna stejná vrstva. A přetáhneme spodní gumičky. Posuneme do spodu. Než si nasadíme další vrstvu, zmenšíme si o tady to první a tady to
poslední na protější straně. Nabereme obě gumičky a posuneme je o jedno místo dopředu. Spodní gumičky nebudeme přetahovat, necháte si je takhle. A to samé uděláme tady. Nabereme obě gumičky pomocí háčku i prstu a nasadíte je o jedno místo. Zůstane vám tento tvar. A na takto zmenšené si nasadíte další vrstvu po jedné gumičce. A přetáhneme si všechny spodní gumičky. A tady si přetáhneme tu větší vrstvu gumiček. Na stavu vám zůstávají jen dvě. To samé tady, větší vrstva gumiček. Na stavu zůstávají jen dvě. Posuneme do spodu a stejným způsobem si zmenšíme tady ta protější oka na stavu. Obě gumičky naberu na háček, posunu a dám do spodu. Stejně tak tady tyto gumičky pomocí háčku i prstu. Posunu do spodu. Nasadíme další vrstvu gumiček po jedné. A přetáhneme všechny spodní gumičky. Tady máme větší vrstvu gumiček a dvě gumičky. A větší vrstva. Posuneme do spodu. Další vrstva bude stejná, po jedné gumičce kolem. Přetáhneme spodní gumičky. Posuneme do spodu a ještě jedna stejná vrstva. Přetáhneme spodní. Posuneme do spodu. Znovu si zmenšíme. Zmenšovat budeme
vždy o tato dvě první oka s gumičkami a tady ta poslední. Naberu obě gumičky na háček a posunu o to jedno místo. Pomáhejte si i prstem. Gumičky necháte všechny takto nasazené, nebudeme žádné teď přetahovat. A nasadíme 4 žluté gumičky kolem. A přetáhneme tady tu větší vrstvu gumiček. Na stavu vám zůstávají jen 2. Posuneme do spodu. Ještě jedna žlutá vrstva. Přetáhneme 2 gumičky spodní. Teď se můžete rozhodnout, jestli budete dál pokračovat ve žlutých gumičkách, nebo si vyrobíte stejný dvojbarevný pohár. Kdo nebude chtít ze dvou barev, pokračuje žlutými gumičkami. Já si nasadím červené. A přetáhnu žluté gumičky. Posunu do spodu. Další červené. Přetáhnu spodní. Posunu do spodu. Červené gumičky. Přetáhnu spodní. Přetáhnu spodní gumičky. Pátá červená vrstva. Posunu do spodu. A dál si budu nasazovat už jen třikrát. Tady ty žluté gumičky.
a přetáhnu červené. Posunu do spodu. Posunu do spodu a poslední vrstva žlutých gumiček. Přetáhnu. Naberete si na háčky, teď na ty pevnější, dvě zadní a dvě přední oka gumiček. Stav už nebudete potřebovat. Tak to, jak máte na háčku, si protáhnete dvěmi černými gumičkami. A necháte si zatím na pomocném háčku. To samé i tady. Protáhnu si další dvě černé gumičky. A nechám zatím na druhém pomocném háčku. Povytáhneme do všech stran. A můžete si ještě upravit tady ty vrchní gumičky povytažením. Tam, kde máte jen jednu, povytáhnete jen tu, která se schovala. Dál si vyrobíme ucho. Já už mám jedno připravené, bude vypadat takhle. My si spolu vyrobíme to druhé, vy si video potom stopnete, doděláte si a budete dál potřebovat jejich celkem 20. Začínám jednou gumičkou čtyřikrát otočenou kolem háčku. Celkem 18krát si protáhneme dvojitou gumičku.
Pokračujeme druhou řadou. A naposledy protáhneme dvojitou gumičku. Tato poslední gumička bude volně protažená. Konce této gumičky zatáhnu do sebe. Utahujete jen mírně. A všechny tady ty boční gumičky si povytáhneme, aby se nám vytvarovalo pěkně ucho. A z druhé strany si napočítáte pátou gumičku, počítáte i tady tu čtyřikrát otočenou. 1, 2, 3, 4, 5. V páté gumičce protáhnete háček. A povytáhnete. Získáte správný tvar a budeme připevňovat k poháru. Pohár máte vytvarovaný takhle na polovinu a háček protahujete zevnitř. Protáhnete si ho tady těmi vrchními gumičkami. Zatáhnete tady tu ukončovací poslední gumičku a teď si tady tu gumičku protáhnete kolem celého ucha a tím máte jednoduše přiděláno ve vrchní části. To samé uděláme naproti. Přesně polovině stejně tak protáhnu háček. Zatáhnu gumičku a protáhnu celé ucho. A teď si přiděláme tady tu spodní část v místě, kde jste si ohli gumičky. Si znovu protáhnu háček. Protáhnu jednu žlutou gumičku.
Touto gumičkou si protáhnu další gumičku. Konce této gumičky si zatáhnu do sebe. Přiložím si ucho do místa, kde ho chci mít. Mělo by být ještě tady v té širší části. Protáhnu si háček vnitřkem. Nejlépe mezi gumičkami, aby se tato gumička zajistila. A tady tuto jednu gumičku si vtáhnu dovnitř. Přidržím, protáhnu. Tak, aby se schoval uzel. Protáhnutou jednu gumičku si nasadím na prst. Přiložím si druhé ucho přesně do místa, kde bude. A tady v tomto místu protáhnu háček. Tady v tomto místě protáhnu háček. A gumičku, kterou máte vevnitř, si přiložíte k háčku, přichytíte a protáhnete. Dál háček protáhnete tady v tom ohnutém místě ucha. Protáhnete ho tak, aby byl přesně naproti tady té gumičky. Je to proto, aby se ucho správně přichytilo, nebylo vytočené. A gumičku budete protahovat ještě tak dlouho, dokud se neschová. Takže znovu vtáhnu háček, zatáhnu gumičku a ještě jednou. A ještě zatáhnu tady pod ty poslední gumičky. Gumička se tímto přichytí a bude dobře držet. Vy si ještě dotvarujete. A na závěr si přiděláme celý pohár k podstavci. Vidíte, že ho máme rozdělený takto na dvou háčcích. Budete se snažit přidělávat tady do těch předních míst a tady těch zadních, aby byl správně rozložený a hlavně potom držel a nepřevracel se. Jako první si tady těmi černými gumičkami ještě budu protahovat další černé gumičky. Můžete si nabrat polovinu těch gumiček na pevnější háček, druhá zůstává na háčku a protáhnu jednu gumičku.
konce zatáhnu do sebe. To samé udělám na druhé polovině. Konce zatáhnu do sebe. Srovnám doprostřed. Takhle si připravíte i tu druhou část. Protáhnu jednu gumičku. Konce zatáhnu do sebe. A ještě naposledy. Srovnám doprostřed. Takto připravené gumičky si budu připevňovat. Začínám tady těmi předními. Pohár musí být otočený takto, abyste ho dobře viděli. A tyto přední gumičky si protáhnu tady ve dvou místech podstavce. Háček protáhnu ze spodu. A zatáhnu tady tu první gumičku. Přidržím. A zatáhnu tak, aby se schoval uzel. Háček protáhnu znovu přední části, ale o něco dál. A zase zatáhnu tady tu jednu gumičku. Tak, aby se schoval uzel. Obě gumičky zatím necháte takto. Potom je na závěr upravíme. Otočíte na druhou stranu. A to samé uděláte z této strany. Protáhnete háček. Vtáhnete tu jednu gumičku. Přidržím. A zatahuji, aby se schoval uzel. A naposledy. Tak, pohár je připevněný a teď si zatáhnu tady všechny ty gumičky. Vždy si protáhnete středem podstavce, naberete tu gumičku a lehko ji vtáhnete. A ještě tyto dvě. Poslední.
Ještě si po vytažení gumiček vylepšíte tvar. Abyste si svůj pohár mohli postavit, budete potřebovat jeden háček, tady ten plastový, zkrátíte si je tady o tu spodní část. Přesně ta rovná se odstřihne, zaoblená zůstává. A háček protahujete středem tady toho podstavce. Dál ho protahujete do poháru. Konec tady toho háčku je zároveň. Tím jsme celý pohár vystužili. Pohár máte hotový. Určitě se vám povedl, tento návod nebyl nijak složitý. A věřím, že někomu uděláte radost. Ahoj!